balíčku škrtů, který dnes předložil ministr Kalousek do vlády a jsou předmětem ostrého sporu i uvnitř samotné vládní koalice, tak vychází z premisy plošných škrtů. Plošné škrty pro mě znamenají, že jsou nekoncepční a nevycházejí z žádné jasně definované vize. Pro zemědělce je to mimořádně špatná zpráva. Už bývalá pravicová vláda Mirka Topolánka totiž škrtla v duu Topolánek Kalousek zemědělcům 13 miliard korun z rezervních fondů tehdejšího ministerstva zemědělství v době, kdy tam byl Petr Gandalovič. Já jsem byl přesvědčen, že to znamená, že řadu let už ministerstvo zemědělství nebude postiženo takovými škrty. Ale bohužel jsem se mýlil. Pan Kalousek přišel s nápadem, že by 900 milionů korun, které jsou v tuto chvíli vázány v celkové částce několika miliard na takzvané přímé platby zemědělcům, tak aby těchto 900 milionů korun nebylo vyplaceno. To je špatná zpráva. Samozřejmě to postihne zemědělce. Omezí to jejich konkurenceschopnost. Oni dostanou nižší dotace než jejich sousedé v okolních státech, členských státech Evropské unie a konec konců řada zemědělců byla letos postižena počasím, povodněmi, takže já se nebojím říct, že vláda prostě tímto rozhodnutím okopává zemědělcům kotníky.